Takže z jedničky ven je Kalupy, z Ventu se tam žene Radek Hrnčíř a úplně nejvíce, že tam nějaký sebučí odpustí a stepoval. Vždycky nevrká, tam na to Radek Hrnčíř zahodil. Radek Hrnčíř se tam odpadl a poprosím doktora, ať se tam podívá. Přeci jenom s touhletou váhou se rozpadnou na dráhu, není nic příjemného. Takže jak vypadá v čele šimpanz before teamu a šimpanz na trojce. Takže Niky Nevrkla na jedna na trojce, Radek Hupa mezi něma, Pílina, Zdeňa Kalupy, Cilová, Rovinka, Niky Nevrkla.